Většina z nás ví, že Prime není žádnej svatej nápoj. A nikdo to neví líp, jak Tadeáš, protože vydal video odhalení Prime, co skrývají etikety, pumpování žaludku, složení a ochutnavky, proč je tam pumpování žaludku, what the f- Prime, extrémně populární nápojové značky, která vznikla spojením Logana Paula a KSI. Dneska se podíváme na to, jak ta značka vznikla, co jí dělá tak výjimečnou, proč všichni ten Prime tak moc chtějí a jestli je doopravdy tak moc špatný, jako se o něm mluví. Tak ale třeba to složení Prime je věc, která mě mrzí, že jsem neprobral v mým dokumentárním videu, ale kámo, Prime to je non-stop pračka na peníze. Podobný vliv na... Prostě to dokumentární video moje o Prime má skoro 400 000 views, to je prostě, to je nekonečná pračka na peníze Prime, ty vole. To je téma, který lidi furt neomrzelo a je to až jako obdivuhodný. Když si vezmu, že ten Prime už je tady jak dlouho, rok, možná přes rok a furt to lidi extrémně zajímá, což je jako šílený z marketingové taky strany. Tady mám úplně všechny příchutě, který jsem našel, budu je v průběhu videa testovat a na konci vám řeknu, jaká je ta úplně nejlepší a nejhorší. Co je teda ten Prime? Tahle značka s původně jenom sportovníma nápojema byla oznámena 4. ledna 2022 YouTube... Jo, tak za chvilku bude rok. ...jmenem Logan Paulem a KSI, což vlastně jsou dlouhodobí rivalové. Oni spolu byli několikrát v boxovém zápasu a měli takovou online hádku, která se potom ukázala, že je fake a byla jenom pro pozornost, ale to je jedno. Spojili se a dohromady oznámili tudlentu. Čet, většina dramat na internetu je fake. Sorry, musel jsem to spojit. Značku. Původně vyšly jenom s těmahle klasickýma hydratačníma nápojema. Tato příchuť teda zrovna byla až později, ale rozhodně začaly s Lemon Lime a Tropical Punch. Budou to za chvilku 2 roky. Ano jo, máš pravdu. Historie těchto dvou youtuberů je ale dost kontroverzní. Logan Paul je rozhodně, jak asi víte, ten víc kontroverzní, dělá strašně moc hloupých. Tady tohle video. I made a severe and continuous lapse of my judgment. Tak legendární věta, to nejde zapomenout, to reálně nejde zapomenout. Kdykoliv, když se budeš chtít omluvit, tak řekneš I made a severe and continuous lapse of my judgment. Těch věcí já ho fakt nedokážu sledovat. Například v roce 2021 udělal krypto podvod, který se jmenoval Crypto Zoo a okradl tisíce lidí o peníze a ta úplně nejznámější věc, kterou on udělal je, že v lese natočil tělo sebe na vlog a dělal z toho prostě content. KSI není tak kontroverzní, ale taky není úplně neproblematický. No a jak ten Prime vlastně... A nedávno měl KSI docela velkou kontroverzi v tom, že nabádal své fanoušky, aby šli na internetu psát a pod komentáře Tommy Furyho, myslím, že s tím měl poslední fight, nejsem si jistý, tak ve svém videu říkal, ať mu lidi jdou psát prostě blbosti do komentářů, ať mu jdou připomínat, že ten zápas prohrál, i přestože on ho vyhrál, ale jako bylo to hrozně spekulativní a dokonce tam i říkal, že pokud ho uvidí lidi v reálném životě, tak by mu taky to měli říct a měli by se mu vysmát nebo něco takového. On to udělal fakt jako tak na hraně, že někdo by za to dost možná mohl dostat i ban na YouTube, protože jako nemůžeš nabádat své diváky, aby šli někomu vyhrožovat, natož jim vyhrožovat IRL, ale neměl z toho, reálně z toho nic neměl. Pár lidí ho za to trochu vyhrotilo, ale jinak z toho nic neměl, což je hrozná škoda, protože já jsem do teďka KSI měl fakt jako docela dost rád, byl mi dost sympatický, ale tady tohle prostě to, že ten fakt, že prohrál zápas a to, jak on prostě ukázal, jak moc toxický ego v tomhle má, že on prostě se nedokáže pronést přes tu prohru. Jasně, mohla být nespravedlivá, ale on se prostě přes to nedokáže přenést. A ten zápas byl už před měsícem snad nebo jak dlouho. To je prostě, to je neuvěřitelný, jak dlouho z toho můžeš být takhle jako nakyslej. Jak vznikl, KSI a Logan to propagují tak, že prostě byli takovýhle jako velký rivalové a potom vlastně zjistili, že jsou dost podobní a chtěli spolu něco udělat a tak udělali ten Prime. No ve skutečnosti to pravděpodobně bylo tak, že je prostě oslovila firma, která se jmenuje Congo Brands, která pomáhá influencerům a tvůrcům vytvářet svoje značky s nápoji. Například ještě přesně funguje Alani Nu. No a teda proč je ten Prime tak strašně moc populární? No nejen, že to propagují youtubeři, kteří mají dohromady na sociálních sítích přes 50 milionů sledujících, ale zároveň je to strašně nedostatkový zboží. Oni pravděpodobně... No a zároveň to je prostě ultimátní win-win. Ty když dáš do názvu svého videa Prime... Udělat.
O můj bože, já se omlouvám. Veselé Vánoce, ať se daří všude, kde může. Máš dobrý dárky a žádného. Ale ty když dáš do názvu videa Prime, tak okamžitě máš pomalu až jistý, že na tom budeš mít nějakou nadprůměrnou sledovanost. A plus je pořád jako hodně nedostupný. No, jako v Americe myslím, že už dostupný docela je. Že už to není tak strašný, jako když ho launchnuli poprvé, ale pořád obzvlášť v zahraničí, respektive třeba po Evropě, tak je to pořád docela dost nedostatkový zboží. Ale reálně, abych se fakt nedivil tomu, kdyby to nedělali na schvál. Já bych se nedivil, kdyby ze začátku fakt akorát nestíhali tu poptávku. Protože ono jako, upřímně to není ale zase, jo? Není prostě jen tak vyrobit jako miliony drinků. Takhle lusnutím prstem, když tím začínáš. Pro mě na schvál dělaj to, že prostě vyrábějí míň, než je reálně poptávka, aby to pořád bylo vyprodaný a tím pádem to lidi ještě víc chtěli. No a taky díky tomu potom funguje ten extrémní přeprodej, kde tady v Česku a v Evropě ty prime drinky stojí mezi 100 až 300 korun. Mě třeba tohle to celý, tady těch pár lahví. Ale už se to zlevňuje, ale pořád je to přestřelený. Ale myslím, že teďka začali v Rakousku prodávat i Prime, oficiálně. Myslím, že jsem to nedávno někde viděl. Stálo víc než 1200, což je extrém. Tak je ta značka strašně spojená s takovýma extrémníma emocema. Podobně jako Red Bull. Oni jsou totiž partnery hodně sportovních organizací a teďka nově i FC Barcelony. Takže je to prostě spojený se sportem, se sílou a tím pádem lidi, hlavně teda děti většinou, co to sledujou, se chtějí cítit pomocí toho drinku, stejně jako jejich oblíbený sportov. Nebo influenceři. Taky dělají dost limitovaných edicí, což je myslím si, že tahle ta, ale teda nejlimitovanější, co já tady dneska mám, je Glowberry. Ukážu. Má jako úplně jinou lahev a nechávám ji nakonec. No a s tím, jak strašně rychle se to tady rozrostlo a jak moc populární to je u teenagerů a dětí, se hodně mluví o škodlivosti těchto nápojů. Pojďme se tady bavit o složení těchto drinků, kterých už se za méně než 2 roky, co ta firma existuje, prodalo přes 1 milion. Hele. Ono prostě největší cílovka proto, jako logicky, jsou mladší. Jo, máš to barevný drink, který je vyhypovaný několika youtuberama, tak jako kdo jiný to bude kupovat nejčastěji než prostě mladší děti. Ale jako kolikrát je až vtipný, jak moc jsou ovlivněný tím brandem, že já často v Instagram DMs mám lidi, kteří mi píšou a oni prostě na profilovce mají jak v ruce drží prime drink. Jako kdyby drželi nějakou zlatou cihlu. Prostě takhle to mají nafocený a to je jejich profilovka, prostě drží v ruce prime drink. No, cože, je to zajímavý, jako představa, že třeba držíš plechovku Coca-Coli a dáš si to jako profilovku, je jako hrozně vtipná, ale na druhou stranu mě když bylo 11, tak jsem měl na Facebook profilovce logo Monstru, takže já to do jisté míry chápu. Miliardu. Ano, tohle to je oficiální číslo. Ještě předtím bychom ale mohli první z nich ochutnat, takže začneme třeba Strawberry Watermelon. Voní to strašně chemicky. To chutná jak nějaký odpad, který vytejká z továrny na jahodový žvejkačky. Fuj. A taky mi to dost připomíná sirup na kašel. Je to prostě strašně chemický. Taky záleží, jaký máš, no jestli máš tu anglickou příchuť nebo tu americkou, což já nechápu, proč to jsou 2 rozdílné příchutě, to prostě. A to je nejhorší, že u těch anglických příchutí některý chutnají líp jak ty americký, a zase u některý americký chutnají líp jak ty anglický. Ne, tohle je takovej 1 bod z 10, fuj. Prime se ale svým složením dost pyšní. Logan Paul pořád dělá videa, kde porovnává Prime a jejich konkurenci, jako třeba Red Bull, nebo jiný energy a hydratační drinky. Tady teda musím říct jednu důležitou věc. Tohle to je sportovní nebo hydratační drink. Je to prostě na to, že sportujete, podáváte velký výkony a potřebujete se co nejvíc hydratovat. Hlavně mluví o tom, jak to má málo cukru, což teda je pravda, jsou to 2 gramy. Jak to má málo kalorií, což je 20 na celou lahev. A potom, jak to má strašně moc elektrolitů. Musím napít vody, jinak mi skolabuje tělo po dnešním videu. Ještě víc. Elektrolyty potřebujete, když sportujete, protože prostě potíte a potřebujete tomu tělu doplnit. Takže proto se elektrolyty používají vždycky v těch sportovních nebo hydratačních drincích. No a oni mluví o tom, že těch elektrolytů tam mají 2x anebo i víckrát víc než konkurence. U Gatorade mluví o tom, že oni mají 400 mg a Prime 825. Což ano, teoreticky je pravda. Ale v Prime jsou 3 typy elektrolytů. Je tam potasium, což je draslík, kterýho tam je asi 700 mg, což je strašně moc, jo? Potom je tam magnézium, hořčík, kterýho tam je 125 mg. A pak je tam sodium, sodík, a toho je pouze 10 mg.
Jo, paté, myslím zrovna ten, který potřebuješ nejvíc, když sportuješ. Miligramu. Takže ten poměr je fakt extrémní. Je tam strašně moc draslíku, tak nějak akorát hořčíku a úplně minimálně sodíku. Sodík je v podstatě sůl, ok? Díky tomu to nechutná tak slaně jako ostatní hydratační nápoje. Problém je ten, že ten sodík, kterýho tam je fakt minimum, je to 10 mg, což je 1/1 gramu, jo, je ten úplně nejdůležitější ze všech, protože ho jako první vypotíte a vypotíte ho úplně nejvíc. Je to vlastně. Což já reálně nechápu, proč nám to nedali víc, jako já chápu, že chtěli, aby to byly sladký. Aby to bylo sladký, ale mě třeba upřímně Gatorade chutná víc jak Prime. Jo, to jak je třeba Gatorade hrozně slanej, tak mě ta slaná chuť v tom pití strašně chutná. Jako není to něco, co bych si jako tady dal při streamu každý den, ale za mě na to, že to má stejný účel, tak to chutná líp jak Prime. Plus to v obchodě stojí třeba 30 korun možná jim. Je ten úplně základní elektrolit, který by měl každý takovýhle nápoj mít. No a on tam v podstatě není. Je tam pravděpodobně, aby ho tam mohli napsat, protože 10 gramů opravdu skoro nic neudělá. No a naopak je tam strašně moc draslíku, 700 mg, což může být ve vysokém množství dokonce i toxický. Můžete prostě mít předávkování draslíkem, pokud toho vypijete hodně. Tak je tam třeba úplně chybí vápník, ale zase nechce hejtovat jenom na Prime. Jsou i ostatní nápoje, který prostě nemají vápník. Jenom je ten problém to, že oni to propagujou tak, že vlastně jsou mnohem lepší, protože mají dvakrát víc elektrolytů, ale ty ostatní konkurenční. Protože děti mají rádi sladké? No to já chápu, ale prostě nechápu, proč to brandujou jako sportovní drink. To prostě, když se dáš vodu, tak ti to pomůže víc při sportu. Firmy, které mají dvakrát míň, mají aspoň to správný složení a ten správný poměr. Okej, ukáže firmy, má. Které mají dvakrát míň, mají aspoň. Jak to má Gatorade? Sodium 270, okej. Okay. Oni to správný složení a ten správný poměr, který potřebujete, a nemají potásium úplně vypálený a potom nula sodíku. Aby se to tvářilo zdravě, no takhle. Chápu, proč to tak propagujou. Nechápu, že jako v určitým smyslu na to jsou tak volné regulace, že ty prostě můžeš pomalu hodit cokoliv na cokoliv. Moment, co tu není alkohol, tak ty fakt pomalu na cokoliv můžeš hodit, že je to fitness. Ty fakt na cokoliv, ty bys mohl udělat, bys mohl otevřít stánek, kde budeš prodávat buchty, hodíš do názvu, že to je fitness buchta, přidáš na to přirážku 40 korun a máš vyprodáno. To je prostě špatně a je to pravděpodobně hlavně kvůli tomu, že tam prostě mohli napsat, že tam mají 825 gramů, i když vám to pomůže mnohem míň, než těch 400 gramů u konkurence. Teďka se teda říkáte. Když jsi dehydratovaný a dáš si Gatorade, tak je sladký, a když je hydratovaný, tak chutná jinak. Jo, to je pravda, no, taky dost lidí psalo, že když jako reálně tu žízeň mají, tak ten Gatorade jim chutná, přijde víc sladký, když jim chybí ta sůl. Proč tam nedají toho sodia prostě víc? Není to kvůli ceně. Je to kvůli tomu, že to nechtějí udělat slaný, nechtějí to udělat jako správný pořádný sportovní drink, jelikož by to potom nepili masy lidí a pili by to opravdu jenom sportovci, kteří to opravdu potřebujou. No a ti by to pravděpodobně nepili, protože sportovci asi úplně po Primu nešáhnou. Takže v podstatě je to takový sportovní drink, který je pro lidi, kteří nesportujou a jenom třeba ten sport sledujou. Jdeme na další příchuť a tentokrát to je teda lemon lime. Tohle voní jako kyselina citronová. Zase třeba pro lidi, kteří odmítají pít vodu, což často říkám, že nechápu, jak někomu nemůže chutnat voda, ale pokud takový člověk seš, tak budíš. Pro lidi, co odmítají pít vodu, tak je zase asi lepší, když si dají Prime na denní bázi místo třeba Coca-Coly. Minimálně co se týče toho počtu kalorií a cukru, ale o zbytku mám nejmenší ponětí. To je prostě jak nějaký nálev do záchodu, abyste ho vyčistili. Ale zrovna ten lime mi přišel hodně v pohodě. To mi přijde, že tady až má to trochu extrémní reakci, nebo možná mu to fakt tak moc nechutná, ale ten lime mi přišel úplně v pohodě. A nevím teda, jestli má ten americký. Ten se neměl, ale lime zrovna tomu jsem myslím dával 7 z 10, to byla asi nejlepší příchuť, co jsem měl z Primu. Proč? Mě teda dost jako udivuje, že příchuť je i barvivoje, ale 100% přírodní, což je super. Takže tady ta šílená chuť není vyloženě chemická, ale chutná to jako nejvíc chemická věc, kterou jsem kdy měl. To ani, ne, to fakt jako není dobrý. Dávám tomu 2 body z 10. A ještě si jdu pro skleničku, aby jsme viděli, jakou to má všechno barvu. Takže tohle ještě je teda ten jahodový vodní meloun. OK, super. Já to nechci ani vypít, co mám dělat s tím. Tohle celý video jenom já, jak dělám prostě ksichty na Prime, který jsem si za svoje vlastní peníze koupil. Moje tělo mi fakt po tomhle videu nepoděkuje, takže byste mi měli poděkovat lajkem na tohle video. A takhle vypadá ten lemon lime. Ale opravdu, lajk na tohle video mi strašně pomůže, protože. Všechno má americký. Jo, no,
Má to trochu jiný tvar než ty anglický. Vidí, že se vám to video líbí a ukáže ho více lidem, takže pokud chcete podpořit, tak ho tam můžete dát. Tenhle problém s elektrolitama ale vytváří ještě jeden větší. A to ten, že ostatní firmy uvidějí, že ten fakt, že oni snížili ten sodík na v podstatě nulu, je hrozně výdělečný. Protože díky tomu to potom pijou všichni a nejenom sportovci, kteří chtějí ten sodík. A tím pádem je dost možný, že postupně budou i ostatní firmy s sportovníma drinkama snižovat svoje obsahy sodíku a tím pádem se celý ten market prostě zhorší. Tohle ale není samozřejmě všechno z toho složení. Pojďme se podívat ještě na další věci, který to obsahuje. Jejich úplně taková hlavní klíčová věc je, že to má 10% kokosové vody. Ten s těma vroubkama tak je americký a ten hladký je evropský. To zní skvělé, všichni milují kokosovou vodu, je to prostě jediná věc, která má od přírody. Kámo, kokosová voda, když je tam fakt ta přírodní kokosová voda, tak nevím, jestli jsem měl jenom nekvalitní kokosovou vodu, ale fakt mi to nechutnalo, to bylo fakt jako, to chutnalo, kdyby zředil vodu s trochou cukrem. Ty elektrolyty, ale je tady zase samozřejmě problém. Tohle to je Logan Paulova značka, ok? Ta kokosová voda totiž není normální voda, je to koncentrát. A v procesu toho, jak se ten koncentrát dělá, to ztratí v podstatě úplně všechny pozitivní věci, které ta kokosová voda má. A tím pádem ta kokosová voda, co v tomhle je v podstatě jenom příchuť kokosu. Nedělá to pro vás skoro nic pozitivního vlastně vůbec. Ještě k tomu to je jenom 10,5%. Takže i kdyby to byla normální kokosová voda, úplně vás to nezachrání. Ale bylo by to aspoň super. Potom tam je 250 mg BCAček, což jsou vlastně aminokyseliny, které taky vaše tělo potřebuje. Tohle to není kanál o chemii, takže pokud chcete víc, najděte si to na Google, ale tohle to je super. Tady vlastně není... Průměrná reakce tvého těla po vypití jednoho Prime Energy. Žádná špatná věc ohledně toho, je to jenom dobře, že to tam je. Každopádně moje jediná výtka je, že toho tam je docela málo. Je to vlastně 1/4 gramu. A abyste viděli nějaký reální rozdíly a výsledky po těch BCAčkách, potřebujete 5 gramů, 10 gramů. Teďka si možná říkáte, Tadeáši, proč se tady kroutíš z toho, jak je to strašně sladký, když tam jsou jenom 2 gramy cukru. Tam jako není nic sladkýho. To je nesprávně, protože tady v tom jsou samozřejmě umělý sladidla. Bez toho by to chutnalo úplně příšerně. A je tedy sukraloza a potom acesulfan draselný. Oboje z nich nejsou vyloženě strašně škodlivý, normálně se to... Mě by zajímalo, jak dávali dohromady ty chutě, jako jak velkým výborem lidí, nebo kolik lidí to testovalo, než to začali prodávat, jak jako došli vůbec k té chuti a že tohle bude ta ideální chuť. Může používat, není to nic nelegálního, zároveň to ale zdraví rozhodně není a ještě se pořádně neví, jaký to má dlouhodobý dopady na zdraví. Je tam totiž risk, že to bude karcinogenní, že to bude tvořit rakovinu, ale samozřejmě tady to je tak malý množství, že vám to nic neudělá, pokud se to dáte občas. Pokud to ale budete pít každý den, tak to je špatný. Tak je to ale se vším, nic se nemá přehánět, takže... Jo, to je asi u každého sladkého pití, jako neměl bys každý den pít tady tyhle ty sladký limonády. Je to vlastně docela v pohodě, protože to aspoň sníží to procento cukru a zároveň kalorie, ale zároveň je to prostě, že si musíte vybrat, jestli radši chcete cukr, nebo jestli radši chcete nějakou chemii. Když tady už tak hodinu... A jeden youtuber teďka dělal video, kde pil 50 hodin jenom Prime, ne počkej, on pil týden, on týden pil jenom Prime. A ty vole, to jsem ho litoval, ten na konci té challenge byl totálně zničený. Držím tu ice pop příchuť, taky jdeme ochutnat. Mě hrozně zajímá, co to je. Podle mě to je inspirovaný nějakým americkým nanukem, protože tak i jako vypadá. Jako strašně. Tady tenhle by chutnal, ale zase, v britské příchuti mi nechutnal vůbec. V americké docela jo. Je chemický marcipán. To je strašná vůně, je to teda úplně bílý. To je jako reálná příchuť? To prostě je, kdybyste pili parfém. Já se asi do konce života budu... Je chutná parfém. Dívat tomu, že tohle někdo pije. A že si to někdo dobrovolně kupuje za 100 až 300 korun. Já teda nemám co říkat, jo, by the way, ale já to mám aspoň na video, abych to otestoval. Fuj, to je fakt hrozný. 1,5 z 10. Je to strašně chemický, úplně cítím, jak do mě jdou ty chemikálie. A nevím, si představit, že bych tohle pil. Jako přijde mi to úplně, jak kdybych fakt pil nějaký čistidlo do záchodu nebo prostředek na okna a na nábytek. No a poslední složka jsou vitamíny. A, E, B6 a B12. To zní skvěle, ne? Vitamíny. Ne. Studie zjistily, že Prime má moc vysoké množství vitamínu A. Jedna lahev, což je i jedna dávka, obsahuje víc než 2x doporučenou denní dávku vitamínu A. Zase, pokud to budete mít jednou, tak se vám nic nestane, ale pokud to budete pít každý den, nebo i prostě jenom pravidelně, tak to může mít a pravděpodobně bude mít dlouhodobý následky na vaše játra, protože oni vlastně potom budou muset pořád čistit a přepracovávat ten vitamín A a prostě ho budete mít hodně. A vitamíny jsou prospěšný jenom, když jsou v...
já chápu, že jim šlo tu chuť, ale oni by si, jako takhle, vždycky si lidi najdou důvod jako na něco stěžovat, ale oni by si mohli, jako takhle, ono, na jednu stranu, kdyby to udělali víc poctivě, ten drink reálně byl hydratační, reálně byl zdravý, tak jasně, bylo by to zdravější, lidi by tomu asi neměli moc co vytknout. Ale na druhou stranu, díky tomu, jak je to kontroverzní, tím, že mi přijde, že jsou jenom dva tábory lidí. Lidi, kteří Prime úplně milujou, a lidi, kterým Prime přijde odporný. A tím, jak je to tak hodně kontroverzní, tak vlastně díky tomu se o tom už dva roky konzistentně pořád mluví a lidi to pořád zajímá. Malým měřítku. Takže tohle je vlastně až moc vitamínu. Je to až tak dobrý, že to je špatně. Pravděpodobně nejoblíbenější příchuť většiny lidí, co zkoušejí Prime, myslím teda jenom z těch klasických příchutí, je Tropical Punch. Já dost taky mám rád takový ty tropický příchutě, takže jdem tohle zkusit a snad to bude aspoň vyšší hodnocení než 3 body z 10. Já jsem jako přesvědčený, že všichni lidi, co tohle zkoušejí a řeknu, že to je dobrý, jsou prostě totální lháři. Ne, to je... No a to, ten Tropical Punch, tomu jsem dával 5 z 10, jako byl ok, bylo. To je strašný, 2 body z 10. Takhle, bylo to natolik ok, že když mi to po streamu zbylo v lednici, tak jsem ty primy dopil. Jako samozřejmě po jednotlivých dnech, ale zvládl jsem je dopít, takže jako nebyla to taková katastrofa. Mě zajímá, jestli mi aspoň jedna věc dneska bude chutnat. Každopádně, jak můžete vidět, jsou tady dva typy balení. Tyhle ty klasické lahve a potom tyhle plechovky. Není to jen tak, plechovky jsou totiž úplně jiný typ primu. I přesto, že hodně lidí si myslí, že to je to stejný, zdaleka ne. Tohle jsou totiž prime energy drinky. Obsahuje to v podstatě úplně ty stejné věci jako tohle. Až na to, že to má trochu víc chemikálií a kofein. Kofein je samozřejmě úplně ta hlavní látka v energy drinkách, to je to, co vám dá energii. Tady ho je 200 mg. Jen tak pro před... Zajímalo by mě to, jak to chutná, protože na druhou stranu, já nechám, proč ten originální Prime neudělali s bublinkama. Kdyby měl bublinky, tak by to alespoň vyfiltrovalo tu přeslazenou chuť a nebylo by to tolik znát, že třeba kola bez bublinek je taky úplně humáč. Už jsem chtěl říct huňáč, ale no to je jedno. A v momentě, že jsou ty bublinky, tak je to docela v pohodě. Představu, kafe je 70 až 80 mg, v Red Bullu je 111 a tady je teda skoro dvakrát víc než v tom. Je to opravdu hodně kofeinu. Zároveň ale jako jsou i energy drinky, který mají víc. Tohle je například Celsius, který já jsem zkoušel v jednom z mých minulých videí a ten má 298. To je raketa, to tě zabije prostě. Tady je ten rozdíl, jo, to dává Logan Paul na stories, no, jsem viděl. Protože zrovna ty UK vypadají, že jsou míň fit. Co to jako je? To je tak zvláštní tvar. Ty americký jako vypadají prostě tak jako dobře jako na branding, jako že to vypadá fakt jako solidní drink a tohle prostě vypadá tak hrozně goofy. Co to vypadá, když jsi koupil Prime zvyše. To je nějaké normy, jo, to je možný, no, že to bude kvůli nějakým normám. No škoda, tyhle lahve jsou fakt ošklivý, to je hrozný. 8. Mňam. Celsius je tak 100x lepší oproti tomuhle. No a z toho důvodu, že tam je tolik kofeinu, to samozřejmě není vhodný pro děti. To snad dává smysl. Je tady ale několik problémů. Ten první je, že podle... Moment, Celsius podle mě taky nebude mít úplně nějaký nejvíc zázračný složení, jo? Takže v tomhle jako může chutnat líp, ale... Pro tvoje zdraví to asi taky úplně nebude to nejlepší, ale... Takhle, já si myslím, že tady až to má možná trochu víc dopředu jako předsudek v tom, že Celsius si objednal sám, že chtěl a udělal z toho potom dodatečně video a Prime si objednal hlavně kvůli videu a už dopředu do toho šel s tím, že to bude hnusný. Jo, to potom je jasný, že ten drink by musel být fakt jako zázračný dar od Boha, aby ti to na videu chutnalo. Studie si 50% lidí myslí, že není žádný rozdíl mezi těma plechovkama a těma lahvema. To znamená, že je strašně pravděpodobný a už se to určitě milionkrát stalo, že si někdo prostě chce koupit normální Prime hydratační nápoj a omylem si koupí energy drink, který... No to sorry, jsi prostě dement, tam ne... Tohle když uděláš... Tak reálně na té lahvi je napsaný Prime Energy a je pod tím napsaný 200 mg kofeinu, teda mám pocit. Teďka možná jsem dement já, počkej. Čekaj, vypadá tam předek. Prime Energy Drink, tady mají napsaný, že to je Energy Drink. A někde tam myslím, že zmínili ten kofein, ale jsem si jistý kde. Jo, tady, hnedka máš napsaný 200 mg kofeinu. Jako sorry, tohle když si koupíš a myslíš, že to je normální drink, tak jsi slepej. Reálně jsi slepej, to nejde minout. Nebo jako, asi jde, ale neskrývaj to.
Neskrývají to. Který má 200 gramů kofeinu, neboli omylem vypije 3 kávy. Tohle to, jak asi víte, není jenom problém pro děti, který by samozřejmě vůbec neměli kofein mít. Myslím si, že do 12 let byste neměli mít vůbec žádné, jakože nula, a potom od 12 do 18 je denní maximální dávka nějakých 80 mg. Ale taky to může být problém i pro dospělí, protože vemte si, že třeba jdete do práce, omylem si tohle to dáte, potom jste úplně mimo, nebo jste na dálnici, řídíte a najednou dostanete takový ten extrémní kick toho kofeinu. Není to prostě Hele, já v tomhle fakt jako hájím názor, že pokud jsi senzitivní na kofein, tak to si jako musíš hlídat ty. Jo, jako pokud jsi takhle senzitivní na kofein, tak ty seš ten, kdo by si měl dávat dvakrát větší pozor na to, co piješ, než lidi, co s ním problém nemají. Jo, tohle nemůžeš dávat za vinu těm firmám, protože na tom drinku to mají. Jasně, zase, je rozdíl, a to už jsme tady řešili, limonády, když je třeba fakt nějaká limonáda, co byla ta limonáda v Americe, kde bylo sotva napsaný, že tam nějaký kofein je, a měl to třeba 400 mg kofeinu a ty vole půl kila cukru, tak to je prostě, no už je bizár, jo, to, ty vole, to by mělo být nelegální prodávat takovou. Ale tady prostě mají napsaný na láhvi, že to je energy drink, mají napsaný, kolik tam je kofeinu, pokud jsi senzitivní na kofein, tak se ty vole podívám na tu láhev, co v tom dole je. Úplně dobrý a myslím si, že měli odvíst mnohem lepší práci s tím, jak to rozlišujou, protože vlastně jediný, jak vy to rozlišíte je, že tady dole je napsaný hydration a tady... No, pořád jako je to rozlišitelný, jedno je plechovka, jedno je plastová láhev, já bych řekl, že to je docela dost rozlišitelný, obzvlášť. Tak jako takhle, pravda, že třeba obyčejná kola je taky v plechovce, ale energy drinky jsou nejčastěji v plechovce. Napsaný energy, ale jinak balení je stejný, je to úplně vlastně i stejná příchuť. Samozřejmě ale žádný... Jaký máš názor na energy drinky na občanku? Nevadí mi to, jako sorry, ale do 15 let nepotřebuješ kofein. Jo, prostě v takovém věku jako máš energie dost. Reálně tvoje tělo v tom věku kofein nepotřebuje, jako k čemu? Dokážu pochopit možná nějaký výjimky, ale určitě ho nepotřebuješ pravidelně. Žádný Prime není vhodný pro děti. Nejenom ten kofeinovej, protože i tak je to prostě strašně moc. Plus to, že do toho věku nedokážeš úplně kolikrát zas tak moc pochopit, proč to může být škodlivý pro tvoje tělo, kolik bys toho do svého těla měl a můžeš dát, jo, to prostě... Nikdo po tobě nemůže chtít, abys tohle v 15 věděl a bohužel jako dost lidí, kteří třeba můžou být na ten kofein senzitivní a právě mi pod 15 let, tak jako to ani o sobě nemusí vědět a pak to nemusí končit nejveselej. Chemikálií, který úplně nechcete a ano, když to dáte jednou, tak se vám vůbec nic nestane a klidně to vyzkoušejte, ale rozhodně to nedoporučuju pít víc. Jeden kluk ze základní školy v Británii, kde je Prime nejpopulárnější, měl dokonce srdeční příhodu kvůli tomu, že celý vypil a musel mít potom vypumpovaný žaludek. Jo, ale jak říkám, tohle není problém Primu, to je problém toho, že prostě ti ty vole kde kdo prodá energy drink za, i když si to prostě koupíš napřímo. Jo, tohle, takovýhle případ se pravděpodobně stal u každého energy drinku na planetě. Jo, tohle se podle mě fakt jako stalo u doslova jakýhokoliv energy drinku. A i tady ten další problém, a to je to, jak je to vlastně propagovaný. Protože ano, ono to teoreticky na sobě má napsaný, že to není vhodný pro děti mladší 18 let. Dokonce i na některých hydratačních primech je už teďka napsaný, že to není vhodný pro děti pod 14 let, jo. Takže oni tam ty upozornění dávají, je to vlastně všechno legální. Ale i přesto je to nejen Logan Paulem a KSI, ale i ostatní. Mě 14, chápu ty rizika energy drinků, to je super, ale nemá to na každej. Ostatníma youtuberama, influencerama a celebritama propagovaný pro vlastně děti. Protože upřímně, kdykoliv vidíte někoho, kdo se tohle v obchodě kupuje, je to pravděpodobně prostě teenager. A celkově asi není úplně nejlepší nápad dělat firmu s takhle nezdravýma nápojema, když většina vašich sledujících jsou děti a potom to vlastně propagovat pro všechny a vyloženě neříct, že to není pro ty děti vhodný. Ono to je vlastně propagovaný dokonce jako něco, co je pro vás zdraví, což není. Zároveň ale nic nelegálního nedělá. Si ve Fyzio novém videu nekecám. Dobře, Martin, já se podívám a pokud Fyzi nebude mít nový video a nebudu v něm, tak ti mám permaban, OK? Protože si to už napsal po druhé. Fyzi nemá nové video. Tak to se nedá svítit, GG. Logan Paul a KSI je zodpovědnost není vychovávat žádný děti a říkat dětem, co mají pít a nemají. To je zodpovědnost jejich rodičů, takže je to takový na hraně, protože...
To je pravda, tohle je pravda. Ano, existují lidi, kteří pijou 10 primů denně a to je špatně, ale zároveň můžou existovat i lidi, kteří třeba koukají na 100 mých videí denně, kvůli tomu potom nestíhají školu, nestíhají spát, ale i tak to není moje chyba, protože já nezodpovídám za někoho, kdo na mě kouká. Stejně tak jako oni nezodpovídají za nikoho, kdo pije jejich produkty. Oni prostě udělali značku a kupuje si to, kdo chce. Na druhou stranu to složení není úplně nejhorší, to zase nechci říkat, jsou určitě energy drinky, které jsou mnohem horší ve složení. Kvůli tomuhle všemu je teďka Prime už v několika zemích úplně zakázaný, například na Novém Zélandu nenajdete... 200 mg je docela málo? Ne, není. To není málo. To je raketa, to je víc než tvé tělo potřebuje. Ani ten hydration, ani ten energy a v Chorvatsku a Slovinsku nenajdete vůbec ty energy drinky, kvůli tomu, že v nich je látka, která se jmenuje L-thealin a ta je tam nelegální. A je dost možný, že to brzo bude zakázaný v celé Evropě, protože, jak možná už víte, v Americe se povoluje mnohem víc škodlivých látek, barviv a sladidel, než se povoluje v Evropě. Evropská unie je naštěstí mnohem přísnější a existuje velká možnost, že příští rok se to tady prostě zakáže. Taky se to už zakazuje ve školách po úplně celém světě, protože to prostě děti neustále mají tažený na stole. Moje mamka je by to byla učitelka, je teda na střední. Hele, zakazovat tohle ve škole mi přijde taky hrozný dvojmetr. Jo, proč rovnou ve škole nezabanujete kolu? Proč nezabanujete kofolu? To je všechno stejně škodlivý. Jo, to sorry, v tomhle mi to přijde hrozně pokrytecký. Prostě buď to zabanuj všechny nápoje, anebo nebanuj žádnej. A nebanuj jenom Prime, to je proto úplně stupidní. A prostě ona o tom furt mluví, jak to ty děti mají prostě na stole, pijou to celou hodinu a je to tam úplně všude. A to jsme prostě v Česku, kde jedna lahev stojí minimálně 100. Prime je rozhodně nejpopulárnější v Velké Británii. A tam dokonce vznikla i Prime čokoláda, která se prodávala po různých obchodech, ta ale... To je ale oficiální, ne? A není reálná. Někdo... Já už jsem si říkal. To prostě nafejkoval, Prime nikdy čokoládu nevyráběl. Zároveň nedávno KSI a Logan Paul na počest překonání 1 miliardy prodaných lahví udělali soutěž o 2 lahve, která každá měla hodnotu $500 000. Bylo ale možné vyhrát jenom jednu a bylo to něco podobného, jako udělal Kazma, kde prostě typujete nějaký kód. Nakonec to tady vyhrál nějaký kluk, který mu bylo snad 11 v Velké Británii. A je to celý hodně zvláštní, protože on by neměl být ani povolený se do té soutěže zapojit. Jo, na to jsem koukal, no. Že oni tam byli v podmínkách, že z té soutěže se můžou účastnit jenom děti starší, nebo lidi starší 15 let, možná 13, a tomu klukovi bylo 11. A plus se tam taky rozebírali, jaká je pravděpodobnost, že ono to bylo časově omezený. Rozebíralo se tam, jaká je pravděpodobnost, že by ten kód tam někdo zvládl uhádnout za tu dobu. A ta šance vycházela fakt na nějakých, bylo to pod 1%. A on to asi tady až ještě bude trochu víc rozebírat, takže ho nechám mluvit. Zároveň to vyhrál v poslední vteřině, než se ta soutěž ukončila a ta šance, že ten kód někdo uhodne, byla tak mrňavá, že si hodně lidí myslí, že to celý byl podvod. Ono to tak trochu jako vypadá, je to takový až moc dobrý, aby to byla pravda. Tak jo, jdeme Prime Energy ochutnat. Tohle to je znova ta příchuť Tropical Punch. A mě teda zajímá, jestli bude jiná než tenhle Tropical Punch. Oni to teda úplně stejně. Je to sladčí a má to bublinky. Možná je to jako o maličku lepší. Pak teda mám modrou malinu. Já jsem tenhle ten nápoj jenom v té hydratační podobě zkoušel ve Švédsku, takže tady máte moji reakci na to. Víte, jak tady má nějaký nápoj, jakože druhou vlnu chuti, že prostě něco nejdřív cítíte a potom za chvilku ještě cítíte trochu jinou chuť. Tady cítíte nejdřív strašně něco sladkého, pak to trochu přejde. A pak to sladký cítíte znova. Je to prostě jenom vlna cukru a nějakých prostě sladidel. To není jako vůbec dobrý. Fakt jako strašně sladký, že úplně tohle mi dělá pusa. Ale zároveň je to takový návykový, jako mám chuť to furt pít znova. Dávám tomu tak jako 2/10, ani nevím, co se návykový to je, to žádná. Už si to moc nepamatuji, jenom že to byla strašná chemie, tak jdu zkusit, jaký bude tohle. Posuď kameru, nejde vidět hodnocení. A jo, sorry. Jo, už si to pamatuju. Už vím přesně, jaký to je. Fuj. Tohle chutná jako prostě nějaký rozmixovaný bombony. Strašně sladký, strašně chemický. 2/10. Teďka jdeme na Meta Moon. Gigi. Já si to příchuť vůbec nevím představit. Prostě nějaký měsíc. Je to teda celý bílý. Voní to podobně jako ta limetka. Tohle ani nemá žádnou chuť, to je prostě takový sladký, chemický blend. Já se strašně mám všem, co to tady úplně hejtím a kazím vám na to chuť, jo. Ale já nedokážu prostě tady lhát a říkat, že mi něco chutná. Je to fakt odporný. Furt nechápu, že to někdo pije. Jako vážně to nechápu, ale... A jako mám, já jsem hrozně zvědavý, jak chutnají ty ostatní příchutě. To je prostě taková... To je návykovej sport, to...
Musíš, to je jak Pokémoni, musíš pochytat všechny Prime, dokud nemáš všechny. Ne, nevím, kdyby mi bylo 11, tak by mi to taky možná chutnalo. Nebo spíš ne, ale dělal bych, že mi to chutná, bych byl cool. No a potom, tady máme teď z toho bose dnešního videa, a to je Glowberry. Tady je třeba jako i milion už varování, jo, tady nějaký jakože Health Canada varuje, nevím, vypadá to jakože něco, co se nechce trvat do těla, ale jdeme to vyzkoušet. Je to jiný, má to jako jiný spodek, ta lahev je taková vlnková, což tyhle jsou taky, ale mnohem míň. A tohle se prodávalo už jenom v Americe, ne? Tohle to chutná trochu jako nějaký juice. Jo, je to něco jako ananasový juice, trochu jablečný juice, vlastně docela dost jablečný juice, ale zároveň to taky jako takový chemický, ale musím říct, že tady ten jedinej mi teda aspoň trochu chutná. Neříkám, že bych si to koupil, v životě ne, ale není to nejhorší, takže tomu dávám takových 4,5. Jak to by mě zajímalo, chutná ta blueberry, No, prostě tady tahle ta příchuť. A ještě prodávali nějakou citronovou příchuť. Která měla chutná k limonáda, tak ještě to by mě zajímalo, to taky byla docela limitka. Vodu z 10. Tohle to je teda můj dnešní výherce, ale taky stál asi 300, takže jako ne, není to výherce. Nemyslím si, že jako je to nejhorší věc, co se dáte do těla, za mě ale ta chuť úplně strašná. A pokud jste obrovští fanoušci KSI a Logana, tak to chápu, ale já teda tohle úplně nedoporučuju. A nemyslím si, že to je úplně nejkvalitnější sportovní drink. I když ten energy drink pravděpodobně svoji práci vykoná, jelikož tam prostě toho kofeinu je fakt hodně. Nemyslím si, že to je ale něco úplně pro děti a přijde mi trochu moc, jak je to populární hlavně mezi dětma, kterými třeba mezi 10 a 12. Dejte mi ale něco, co myslíte vy. Hele, tady tenhle ten influence na děti tady bohužel byl vždycky. Kámo, každý z nás jako dítě fanaticky miloval McDonald a každý to má prostě i dodnes jako strašný love brand a jako něco, co mu v brzkém věku rodiče třeba zakazovali nebo toho neměl dost a vždycky k tomu vzhlížel jako, že to je prostě strašně dobrý jídlo, přitom to je úplně jako pro tvoje tělo, jo, takže tady tohle podle mě není jenom v Primu a kdyby neexistoval Prime, tak jako bohužel takovýhlech nezdravých nápojů a drinků, ke kterým děti budou zlíže, bude strašně moc, protože není to zdravý, ale všechny ty jídla jsou specificky dělaný tak, aby byly návykový. Ať už je to Starbucks, ať už je to Prime, už je to Mekáč, KFCčko, jakýkoliv fast food, sladký pití, jo, to prostě je tak u všeho a hele, jediný, co by tady s tímhle něco udělalo, by byly striktnější regulace, ale zase na druhou stranu, já jsem právě klidně ty regulace byly striktnější jako třeba pro děti, ale když si k tomu někdo chce najít cestu, tak si k tomu tu cestu najde i tak. Jo a jak jsme mluvili o těch energy drincích, kdyby byly nad 15 let, tak když si k tomu fakt někdo bude chtít najít cestu, tak si tu cestu najde i tak. Jasně, určitě jde o docela dostu prevenci, že ty děti se k tomu nedostanou tak jednoduše, což je fajn, ale máš tak pořád se vším. A hlavně, když tady tohle budeš až moc omezovat, strašně takhle budeš víc a víc omezovat to, co se může prodávat a to, co nemůže, obzvlášť, co se týče takhle energy drinků, nebo teďka ani tolik energy drinků, ale normálně sladkých nápojů a fast foodů, tak tím taky hrozně budeš omezovat ten trh, podle mě. A lidi si myslím, že to bude spíš stát a jako sorry, ale podle mě teďka neberu v potaz děti, ale když už jsi starší, tak bys měl být natolik rozumnej, aby se sám rozhodl, jestli ti Mekáč stojí za to nebo ne. Jo, to už je prostě, to by měla být tvoje volba. A uvidíme se u mého příštího videa, nebo nějakého jiného na kanále, už právě teďka mám. Zatím čau! Dobré videjko. Ale jsem rád, že tam Tadeáš zahrnul i to kompletní složení, protože to ještě moc lidí nějak neprobíralo a Tadeáš to tam měl zahrnutý dost zábavným způsobem, takže bylo zajímavý to sledovat. Takže děkujeme Tadeášovi za videjko a zajímavé, zajímalo by mě, jak dlouho se o Primu ještě bude mluvit. Jestli vydrží i třeba 20 let, tady budu sedět na streamu a lidi mi budou psát, oh, Bike, slyšel jsi o nové příchuti Primu? To je... To už jsem zapomněl, že existuje.